Tak, chceš plnou skleničku? Nebo Já jenom trošku? chci plnou skleničku, ale radši jenom trošku. Trochu vody. No vidíš, když ti to zředím, tak to bude akorát. Díky. Tak na zdraví, chlapče. A zítra, ať vyděláš ty 3 miliony. Jo. Šachová soutěž, to bude nejlepší. Tak ještě na tvou Jo. mámu. Jo, přesně tak. Ty jsi úplně blbej. Kolikrát ti mám říkat, Co jako? že to víno je červené? Já jsem myslel, že je modré. Pravý burgund, modrý burgund. Ochutnej a poválej na jazyku. Má vyzrálou chuť. Chutná po ovoci. No. Řekni, že ne. Šachmat. To si jenom myslíš. Konec filmu.